dneska vyhraje? Kdo? Kdo vyhraje? Tak Tomáši, první soutěžní zápas, tak jsou Plzně dva góly, ale spokojenost asi není. Tak vzhledem k tomu, že jsme 3-2 prohráli, tak samozřejmě spokojenost není a ty dva góly jsou k ničemu, že to nestačilo. Ty jsi vlastně dostřel oba góly Plzně, u toho třetího to nakonec teda byl offside, to zklamání, potom odmávání asi bylo veliký. No, potom odmávání to samozřejmě. Se tam radujete minutu a on vám pak odpíská osaj, tak já nevím, jestli Rajty ho neviděl, když stál před ním, tak to už je na nich, to nemůžu řešit. Jsi se teďka vrátil do Plzně, prosazuješ se gólově a dneska teda dva góly, i výkon asi za tebe spokojenost, tak jak si užíváš ten návrat teda do sestavy Viktorky? Tak je začátek sezony, samozřejmě já jsem za ty góly rád, ale dneska bohužel na dobrý výsledek nestačili, věřím, že když budu dávat další góly, tak ty výsledky půjdou nahoru. Já jsem samozřejmě spokojený, hraju v nejlepším klubu v České lize a to musím prostě pracovat, další týdny a když budu dobře pracovat, tak věřím, že ty výsledky pak přijdou.